Bude to z Lukáše z 15. kapitoly a bude to o ztraceném synu. Ježíš pokračoval. Jeden člověk měl dva syny. Ten mladší řekl otci: Otče, dej mi díl majetku, který mi náleží. A tak jim rozdělil své jmění. Za pár dní mladší syn všechno prodal a odešel do daleké země, kde svůj majetek promrhal rozmařilým životem. Když všechno utratil, nastal v té zemi veliký hlad a on začal trpět nouzi. Později se uchytil u jednoho občana té země a ten ho poslal na pole pást prasata. Toužil se najíst aspoň lusku, které žrala ta prasata, ale nedostával ani to. Nakonec přišel k sobě. Řekl si, kolik nádeníků má u mého otce jídla na zbyt a já tu umírám hlady. Stanu, půjdu k otci a řeknu mu, Otče, zhřešil jsem proti nebi i proti tobě. Už si nezasloužím být považován za tvého syna. Udělej mě jedním ze svých nádeníků. A tak vstal a vydal se ke svému otci. Otec ho spatřil už z veliké dálky. Pohnut soucitem přiběhl, padl mu kolem krku a zasypal ho polipky. Otče, řekl syn, zhřešil jsem proti nebi i proti tobě už si nezasloužím být považován za tvého syna. Otec však nařídil svým služebníkům. Přineste nejlepší šaty a oblečte ho. Navlékněte mu prsten a obujte ho. Přiveďte vykrmené tele a poraste je. Jezme a oslavujme. Neboť tento můj syn byl mrtev a ožil. Byl ztracen a je nalezen. A tak začali oslavovat. Starší syn byl zatím na poli. Když se blížil domů, uslyšel hudbu a tanec. Zavolal si jednoho ze svých služebníků a ptal se, co to má být. Ten mu řekl: Přišel tvůj bratr. Tvůj otec porazil tučné tele, že ho má zpátky živého a zdravého. Ale on se rozhněval a ani nechtěl jít dovnitř. Když za ním vyšel jeho otec a prosil ho, odpověděl mu: Podívej se, kolik let ti sloužím. Nikdy jsem nezanedbal ani jediný tvůj příkaz ale ty jsi mi nikdy nedal ani kůzle, abych se povesel s přáteli. Když ale přišel tenhle tvůj syn, který prožral tvůj majetek s děvkami, porazil si pro něj vykrmené tele. Synku, řekl otec, ty jsi stále se mnou a všechno, co mám, je tvé. Ale oslavovat se, oslavovat a radovat se bylo na místě, neboť tento tvůj bratr byl mrtev a ožil, byl ztracen a je nalezen. Ahoj. To <laughs> je dneska nějaký marné, nějaký mar, ale to nevadí. Vy se, vy se zlepšíte. Jednou je zajímavé, jak my si nemůžeme pomoct, jak si ani má mája nemohla pomoct. A když čteme tady tento příběh, tak mu říkáme příběh o ztraceném synu, nebo o marnotratném synu, nebo nějak tak neumíme si pomoct, tak to je do nás vtloukáno, že to je, o tom, to, to, je to, o čem to je, ale e, myslím, že to není úplně o tom. Jednak tam ti synové jsou dva, to je taky dobré vědět, pak je tam ten otec e, a, a, a zdá se, že ten mladší syn tam hraje takovou podpůrnou roli spíš, ale to si necháme až na za chvíli. Já bych chtěl ještě, než, než se dostaneme k tomu, k tomu dnešnímu kázání, tak dvě věci. Jednak vás všechny pozvat na výročí, které bude za 14 dní v Kulturáku, velká akce, jedeme se ze všech možných míst našeho networku, zase budeme moct zažít to, co, co se děje nejenom tady u nás, nebo tady u vás, tam já už nevím, kde bydlím nikdy, prostě na těch různých místech, kde je člověk tak někdy zavřený v té svoji bublině a nějaké věci tam, někdy, někdy se dějou dobré věci, někdy to nejde, někdy to jde a v tom může být tak jakoby trošku ztracený a najednou máme tu možnost vidět ten větší obraz, ten širší obraz toho, co pán Bůh dělá na těch různých místech v našem networku. Takže určitě se přihlašte přes nějaký webový formulář, na který máte odkaz v e-mailu a přijďte do Kulturáku, bude zase kyselice, to je takové. Valažské, ano, děkuji. Na to se dá zvládnout na těch jiných místech, že se jako přijde na, na kyselici. A druhou věc, kterou jsem e, chtěl, je, je zase e, jako vždycky povědět něco z toho, co se děje někde jinde. Takže e, dneska, právě v tuto chvíli, začíná e, setkání e, na takovémhle místě. Schválně, si někdo tuší, kde to je. Tak to můžete vědět. <laughs> ano, to je v Třinci... My jsme, my s jsme z, z Olomouce tam pomáháme, jo, to je mi to napsané, Aha. <těk> tak to je jednoduché, <těk> to jsem si nevšiml. My jsme už před nějakou dobou za začali pomáhat Vaškovi Radošovi v Třinci a oni teď začali dělat právě setkání každý 14 dní v knihovně v Třinci a, a je to zajímavé, jak i tam jsou prostě lidé, kteří mají zájem možná o něco trošku jiného, než na co byli zvyklí. Takže pokud budete někdy v Třinci nebo budete mít cestu na, na Slesko, tak tam určitě, určitě zastavte, stojí to za to, stojí to, za to vidět. <coughs> tak... Máme tu sérii O našich identitách. Ty identity to byla taková věc, která vznikla před mnoha a mnoha lety, když jsme začínali maják. A ten důvod, proč, proč vůbec jsme přišli s tou myšlenkou, byl, byl jednoduchý. Že jsme chtěli přesunout a, a, a nějak ukázat, co to vlastně znamená být křesťan v nějakých, takových jako konkrétních, nějakým konkrétním způsobem. Protože obzvlášť dneska je to takové zajímavé, že dneska slova moc neznamenají, <laughs> nebo žijeme v době, kdy vlastně ty slova můžou mít různý význam podle toho, jak si je kdo vykládá. A to třeba i slovo Křesťan může mít. Jo, když se řekne křesťan, tak spousta lidí si pod tím představí spoustu různých věcí. Co to znamená být křesťan? A my, my jsme chtěli nějak se podívat do Bible a vytáhnout z toho nějaké věci, o kterých se v Bibli mluví, že když se řekne křesťan, tak tyto věci to znamená. A tak jsme přišli tady s těma šesti identitama, a které postupně teďka nějakým způsobem budeme, budeme procházet společně. A dneska máme tu, tu identitu uctívačů, což je to nejdivnější slovo, které tam je. Já už to, to je nespomalené. A, a, chtěl bych dneska začít vůbec s tím, že se pobavíme o tom, co to vlastně je, znamená uctívat, protože nevím, jestli to všichni jako víme. Jo? A já myslím, že i když se podíváme tak, tak do třeba historie, ale i dneska různě po světě, tak když se řekne uctívat, tak spousta lidí si pod tím představí zase různé věci. Jo? Myslím si, že když bychom se podívali hodně do historie, ale zároveň i dneska na určitá místa jakoby na, na, na zemi, tak když se řekne uctívat, tak spousta lidí si představí něco takového. Jo? To znamená, že vy přinesete nějakou oběť, jo? tam chudák to, ta ovce, prostě přinesete na ten oltář, tam ji zaříznou, kus toho spálí, kus toho sní a prostě to je oběť. Vy přinášíte Bohu nějakou oběť a tím ho uctíváte, tím, že, že přinášíte, <hým> přinášíte oběť. A to byl nějaký jeden pohled. Myslím si, že je trošku jiný pohled, který se nějak vůbec posunulo, se to chápání. Je takový to pohled, jo, který možná je nám blížší než to s těma zvířatama. Já jsem to s těma zvířatama nikdy nezažil, možná jste to někdo zažili. Já jsem se tomu nejblíž, jsem se tomu dostal, když jsme byli v Rací Králové a jednou mi tam někdo donesl králíka v neděli, <laughs> jako, jako, o, nevím, jako mrtvého, teda už jako, zaříznutého, oškubaného, tak mi to dali, jako nevím. Co to bylo? Oškul a se ženého, Děkuji. Ano, tak se tomu správně říká. Já bych to škubal víc. To? <laughs> to bylo těžké. No, to byl ten problém, protože my jsme jako dostali králíka a my jsme to nikdy nedělali, takže my jsme jako nevěděli, jak to dělá. Že? Tak to, to asi bylo nejblíž tomu, když někdo přinášel oběti do té církve, ale. Eh, tohle je nám možná jako blížší. Jo? Na tom je zajímavé, že když se na tom podíváte, že ti lidé tam sedí v těch hlavicích a je tam jeden, který jako na jejich místě přináší nějakou oběť, že oni, oni vlastně nic do toho nepřinášejí v tento okamžik. I dělá to ten jeden člověk. Takže to je další nějaký uh, jakoby pohled, který asi nám některým může být blízký, ale myslím si, že mnohem blížší jako pohled je nám tento. jo, Když se řekne uctívání, tak spousta lidí si představí toto, jako kapela, prostě ty zvednuté ruce, že jo, to zpívání, jakoby, jo? To, je, to je to, co znamená uctívat Boha, znamená zpívat. Uh, a je zajímavé, když sledujete, jak se to posunuje, jakoby, jo? ten význam toho, toho slova, jo? jak se posunuje. Že? A myslím si, že ještě možná dneska víc než, než, toto, dneska, když se posuneme ještě dál, tak by se to dalo vyjádřit jako takto. Jo? Že to uctívání je, je, ještě, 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 se to posune dál, že to je nějaký takový vnitřní zážitek vlastně. Že to je nějaký vnitřní, něco vnitřního, něco, co se odehrává ve mně, kdy já jako s tím mám spojený nějaký zážitek. Což je zajímavé, když se podíváte na, na, na ten vývoj toho, toho, termínu, toho slova, kdy od, od, toho, že vy přinášíte Bohu nějakou oběť z různých důvodů, tak, je to proto, že, a tak, se, tak se ten význam posune až do momentu, kdy jako spousta lidí tomu rozumí, takže uctívání je nějaký vnitřní zážitek, který mám. A teď, jak my jsme tomu porozuměli, když jsme se dívali do Bible a když jsme se začali bavit o té identitě, co to znamená uctívat Boha, co to znamená být uctívačem. To je strašně divné slovo, nikdy jsme nenašli lepší, ale tak nám to zůstalo. A vycházeli jsme z tohoto textu v Novém zákoně, který nějak definuje nebo předefinovává vlastně ten, ten, ten termín pro, pro novozákonní pohled. A já jsem vybral, tohle je překlad slovo na cestu, který si myslím, že vyjadřuje někdy tak jako hezký, některé věci. A tady se říká, když nám Bůh tak mnoha způsoby projevuje své milosedenství, dejme, dejme dejte mu i vy sami sebe plně k službám. Taková oběť je mu nejmilejší, tím ho nejlépe můžete uctít. Jo, on, to, on, říká, že vlastně to uctívání to je nějaký způsob života. To je to, jak žijeme pro Pána Boha. Není to nějaká jednorázová aktivita, kterou si, kterou si odbideme Jednou za týden, tady, že přijdeme, tady uctíme Boha a pak jdeme domů, a pak zase za týden ho uctíme a pak zase jdeme domů, jo? ale že to je to, jak žijeme, jak, jak dáváme svůj život Pánu Bohu k tomu, aby, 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 aby jsme žili pro něj. A my jsme nedávno použili takovou ilustraci při nějakém kázání, asi možná jste tady byli někteří, a tady to, to je toho kola, že, jo? Že, že každé kolo má nějaký střed a má nějaké ty, to jsme taky zjišťovali náročně, že se to jmenuje loukotě, Děkuji, Pavel, Pavel, Pavel si to pamatuje. E, že máte nějaký střed, který je spojený s těma, s těma loukotěma a ten střed ovlivňuje nebo může ovlivňovat ty, ty loukotě. E, a, a to je ono, že, jo? že ve středu života každého člověka něco je a to ovlivňuje náš život. To se říká uctívání. A v, když se bavíme jako o, o křesťanství, tak my říkáme, že tam je jako pán Bůh. Že jo? Pán Bůh by měl být ve středu toho života nebo je tím středem a ovlivňuje náš život. A funguje to, funguje to ale, ale nemusí být. Jo? Já jsem zase, aby byla ilustrace z posilovny, tak jsem jednu e, vymyslel. Tak jsou lidé, kteří, když chodí do posilovny, a to tam vidím, tak, tak najednou e, to, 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 to fitness se stane středem jejich života. A je to fantastické, jak to funguje úplně stejně, jako když třeba to mají někteří křesťané, jo? akorát v jiných věcech. Takže vy chodíte do práce, oni chodí do práce proto, aby měli peníze na to, aby mohli cvičit a kupovat si všechny ty, protože ono to je strašně drahé, když to chcete dělat jako postěh. Vy musíte nakoupit tu spoustu těch věcí, všechny ty doplňky, teďka platit soutěže a tady ty věci. Jo? Takže vy chodíte do práce, abyste mohli cvičit. Vy obdivujete lidi, kteří nějakým způsobem dosáhli, jakoby něčeho víc než vy tady v této oblasti. Když o sobě něco prezentují tíhle ti lidé, tak prezentují většinou to, jak vypadají, nebo jak nevypadají, nebo jak se jim to daří, nebo nedaří. Jo. Oni plánují podle toho svůj kalendář. To je fantastické. Jako, jo. Ti lidé, když třeba máte soutěž, jo, oni jdou na soutěž, když máte soutěž, tak vy musíte tři měsíce před tím prostě je příprava a tak jako nemůžete jít na dovolenou nebo nemůžete mít jako rodinnou oslavu, prostě, protože byste se přijedli, že? a to nejde. Vy musíte jako držet ten striktní režim tři měsíce a připravit se na tu soutěž. Jo? A, tím to, a, to, je ten, to je ta ilustrace toho, že, že, že to, co je ve středu, najednou ovlivňuje všechny ostatní oblasti. Že? A pak jsou tam lidé jako já, kteří si chodí zacvičit. Já vždycky ráno přijdu, pokecám si na recepci s kamarádama, pak si jdu převlíc, pak si pokecám s kamarádama v posilovně, pak si chvíli zacvičíme a pak jdeme domů. No, a nějak jako trošku to ovlivňuje váš život, samozřejmě zjistíte, že když jako si dáte ve přoknedlo a pak jdete cvičit, tak to nemá ty správné, jakoby, tu správnou atmosféru. Ale ne, jako neplánuju si podle toho svůj kalendář, jo? nebo nedělám tady tyhle ty věci. A, a, to je to, co to znamená, když se něco, něco je ve středu našeho života, když něco ovlivňuje náš život, něco, když něco uctíváme. Um, a Pavel říká, že nejlépe, jak můžeme Boha uctít dnes, je, že mu dáme ke službě svůj život, celý svůj život. A jinými slovy, jak řekl Anti Wright, což je britský teolog a taky bývalý biskup anglikánské církve, říká, my se stáváme tím, co uctíváme, proto je to důležité. To, co uctíváme, tím se stáváme, to odráží náš život, podle toho vypadáme. A každý z nás něco uctívá. Tak. Takže tak jsme si definovali uctívání kdysi, když jsme se bavili o identitách. A dneska já bych se chtěl podívat na, na takové dva rozměry, které uctívání má které jsou důležité, a které nám někdy jako k, protože každý z nás má někdy tendenci k, k některému z nich víc. A chtěl bych se na, na to vámi podívat, právě na základě toho příběhu o těch dvou synech, protože každý z těch dvou synů ilustruje nějakým způsobem, eh, jeden z těch jakoby přístupů. Ale ještě dnes, než se teda k tomu dostaneme, k tomu příběhu, nebo než, než se o něm začneme bavit, tak já bych chtěl, aby jsme si nasadili takové brýle dneska na, na ten příběh. Jo? A dívali se na ten příběh skrze nějaké brýle. Každý z nás, když čteme Bibli, tak má nasazené nějaké brýle. Jo? To, to, to asi chápete, že, jo? že my vykládáme tu Bibli pod nějakým svým pohledem, jo? který každý z nás má, který je určovaný. A <kohem> já bych chtěl, aby jsme si dneska všichni společně, když tady budeme, tak nasadili stejné brýle. A to jsou brýle, se kterými přišel jeden takový, ten člověk vyrůstal v Indii a on vyrůstal v křesťanské rodině a přišel s takovou myšlenkou toho, jak se vlastně určuje identita člověka, nebo podle čeho se určuje identita člověka. A přišel s dvěma takovýma, s dvěma takovýma jakoby modelama, které se dají, které se dají, nebo podle kterých se určuje Identita člověka. Ta první z nich je, že vy určíte identitu člověka tím, že ho nějakým způsobem zařadíte do nějaké kategorie, eh, vytvoříte nějaké hranice a řeknete, kdo je vevnitř a kdo je venku. Nejtypičtější, a, a ty hranice jsou nějak definované. Nejtypičtějším příkladem takovéto, eh, takového určování identity člověka je rodina. Jo? Koho zvete na eh, štědrovečerní večeři? No zvete jako babičku, maminku, tatínka, děti, že jo, bratry, sestry, ale sousedy nezvete. To neznamená, že s těma sousedama je něco jako špatně. Jakoby, jo. Oni prostě jenom nejsou v tom kruhu, který jsme si určili. A takhle se dá vymezit identita člověka. Jo? To znamená, někdo je in a někdo je out. A v církvi velmi často my děláme jakoby stejné věci, jo? Že, že definujeme nějak ty lidi, kteří jsou v tom kruhu a pak definujeme ty lidi, kteří jsou mimo ten kruh. To znamená, ti, kteří jsou v tom kruhu, tak většinou v našich křesťanských kruzích, dokonce tomu tak říkáme, tak to je, že jsme prožili nějakou stejnou zkušenost. To je to, co, z nás, nás dělá, jako to, že jsme v tom kruhu. Že máme stejnou praxi, to znamená, že čteme Bibli, chodíme do církve, nějak v té církvi pracujeme. To je to, co něco v ní děláme. To je to, co určuje, jakoby, jestli jsme ve vnitř nebo venku. Že jo? Nějaký způsob života, že všichni se chováme víceméně podobně a taky se to očekává, že se tak budeme chovat. Um, jo? A takhle se dá definovat. <kly> takhle se dá definovat ta identita jakoby jedním způsobem. Má to samozřejmě svoje výhody, tento systém je velmi přehledný, takže vy víte, kdo je in a kdo je out, naprosto jasně. Jo? Když, se, když děláte tyto věci, tak jste in, a když ne, tak jste out. Nicméně, on potom přišel s tím, že ta identita člověka se dá jako definovat ještě jiným způsobem. A to je tento. To je, že existuje nějaký střed, ke kterému ty ti lidé nebo ty, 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 ty jednotky mají nějaký vztah. Jo? Takže vy máte nějaký vztah, já jsem tam napsal, jako Ježíš Kristus, jakoby, když jsme v církvi, tak to je, a my k tomu máme nějaký vztah. My jsme od toho nějakým způsobem daleko a pak ještě nějakým způsobem směřujeme. Ale abych to ilustroval, hezky to je vidět na tom, jak se takto určuje identita, je rozdíl mezi tím, když někdo hraje na hudební nástroj a když si někdo o sobě myslí, že je muzikant. Takže uděláme experiment, jo? Kdo z vás hraje na hudební nástroj? Výborně. A kdo si o sobě myslí, že je hudebník? Výborně. Jak, jak je to možné, že najednou je mnohem menší skupina lidí, kteří si o sobě myslí, že jsou hudebníci, než těch, kteří hrají na hudební nástroj? No, právě, právě to vysvětluje, že jo, tady, tady, tenhle, ten, tady tenhle, ten, tenhle ten obrázek. Protože když já budu kytarista, co se mě dělá kytaristu? Že, ma, že chci, no nejenom, že ji mám, že jo, já už ji ani nemám, jako by nakonec, ona leží to někde, tady někde, nebo má někde doma. Ale když, když budu kytarista, že jo, tak já můžu být kytarista, který eh, včera jsem šel do toho obchodu a koupil jsem si tu kytaru. Včera jsem si ji koupil. A celý večer jsem si dělal ty mozoly na rukách jakoby, jo, a umím zahrát tři akordy, což je většina křesťanských písní. Že jo? A e, jsem kytarista, který je strašně daleko od toho středu svým. Já prostě, kdybyste mě poslouchali, tak je to hrozné. Ale já strašně moc chci, to znamená, že ten můj směr je ten, že já chci, já směřu k tomu, abych byl lepší. A pak může být člověk, který prostě vyniká, má, je obrovsky talentovaný kytarista, který hrával celé své... Celý svůj život, nebo celé své mládí, prostě byl v kapele, všechno, že jo? a je strašně talentovaný, ale dneska v 50. už je to 20 let, co na tu kytaru naposled čáhnul. Kdo z nich je lepší kytarista? Nebo kdo z nich je opravdový kytarista? A to je tady tento obraz, že jo, že, že vy, můžete být, vy můžete být jako hodně daleko od toho středu, ale chcete směřovat k němu, anebo můžete být hodně blízko a směřujete od něj. A, a stejně to jako platí v, v, v křesťanství, jo? že vy máte v Biblii jako jedinečným příkladem tohoto, je třeba Jidáš v Biblii. Jidáš v příběh všichni znají. Že jo? Kde, je, kde je Jidáš v tom obrázku? Je ne, úplně nejblíž, že? Jo? On, on je u té poslední večeře, kterou Ježíš slaví s těmi svými učedníky. On je úplně nejblíž, jak můžete být. A přesto ta jeho šipka jde jako špatným směrem. A tohle jsou brýle, skrze které se pojďme podívat dneska na ten příběh o těch dvou synech. Máme, že jo, ten příběh je celkem jednoduchý. Jsou tady, je tady otec, který má dva syny, ten mladší syn řekne tomu otci, že chce dědictví dopředu. Což pokud se nad tím trochu zamyslíte, tak je jasné, co tím ten syn tomu otci říká. Že, jo? že mu na něm vůbec nezáleží, že, si přeje, že, že mu o něj vůbec nejde, že si přeje, aby byl mrtvý, aby dostal ty peníze, které mu patří. A tak dostane. To. A otec se tak zachová a dá mu, dá mu ty peníze. Ten syn se zebere, že jo? Jde si užívat zkrachuje. E, když zkrachuje, tak se probere, uvědomí si, co udělal a nějak se vrátí k tomu svému otci a chce se stát, aspoň, aspoň chce pro něj pracovat, protože ví, že ti jeho zaměstnanci se mají jako lépe, než se měl on. Ale ten otec udělá překvapivou věc, že toho, toho syna přijme a vrátí mu vlastně všechny ty privilegia toho synovství, které jako ztratil. A to je ten mladší syn. A pak je tam ten starší syn, který je doma, který poslouchá, který všechno dělá, tak jak má a když se vrátí tady ten jeho bratr, tak tak to, tak to nezvládne. Tak najednou nepochopí, jak může být otec tak štědrý, že tomu tomu mladšímu synovi, který všechno rozházel, že, který, ho považu, který ho chtěl považovat za mrtvého, tak jak to, že ho, ho vrátí do té pozice toho syna? A otec mu to vysvětluje. Že jo? A v tom je ten příběh úžasný, a, e, protože on končí takovým otevřeným koncem. že jo? On říká, jak bychom se přece neměli radovat, když se nám vrátil ten náš, mlad, nebo ten tvůj brácha, ten, ten můj mladší syn. Ja, proč bychom se neradovali, když se vrátil A ten starší? A tam to končí. Že jo? A teďka my nevíme, co on udělá. Tam je ten závěr. Půjde on na tu oslavu, anebo zůstane venku. A v tom je ten příběh jakoby otevřený, že, jo? že že neříká vlastně, neříká, jak to má dopadnout. A myslím si, že, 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 že když se podíváme na ten příběh tady těma dvěma pohledama, o kterých jsme mluvili, tak, tak se můžeme, můžeme se bavit z pohledu uctívání o tom, že jsou dvě takové věci, které, nebo dvě takové tendence, které můžeme mít. Z toho pohledu těch hranic, jo, starší syn je in anebo je out. Naprosto, že? On prostě všechny ty věci dělá tak, jak má. Ten mladší, ten není ani na obrázku, jak je daleko, že jo. Jako, to je úplně prostě, jako na to nemáme velké tak velké pátno, aby tam byl vidět ten mladší syn, jak je daleko. A když se podíváme z toho druhého pohledu, ten nám to trošku zkazí, že jo? On nám to trošku zkomplikuje. Kde je mladší syn? No, on je hodně daleko, že jo? Ale jakým směrem jde? On jde směrem k tomu svému otci. Že? Kde? A ten starší syn, že? ten starší syn je kde? Ten je hodně blízko, ale tady celá tahle situace o, jakoby pro, ukáže vlastně, že vevnitř něco je špatně a že on směřuje úplně jiným směrem. A že, že úplně stejně, to, to je zajímavé na tom příběhu, úplně stejně tomu staršímu jako tomu mladšímu jde o ten majetek. Protože on tomu otci vyčítá, že mu nikdy nedal ani kůzle, které by si mohl užít s těma kamarádama, jo? Já myslím, že tohle nám pomůže vidět, jakoby, že jsou dvě takové roviny toho uctívání. Ale ta otázka teda potom je, že, že jako kterým směrem my jdeme ve svém životě. Jo? My strašně operujeme s tím kruhem, jo? s těma hranicema. Že uvěřil jsem, byl jsem pokřtěný, jsem dneska tady, nikoho jsem nezabil. Jakoby, to jsou všechny věci, které mě kvalifikují, abych byl v tom kruhu, abych byl in. My se chováme určitým způsobem. My očekáváme, že lidé se budou chovat určitým způsobem. Ale neuvědomujeme si velmi často, že lidé, kteří vyrůstali v těch našich křesťanských rodinách, tak oni, jako do nich je to vtloukáno od malička, aby se nějak chovali. Pro ně je to naprosto přirozené, aby se chovali tak, jak se od nich očekává, že se budou chovat. Že jo? Ale otázka je možná jiná. Otázka je, kterým jdu směrem. Kam směřuje ta moje šipka. Protože já můžu být skutečně jako mizerný křesťan, kterému jde o to jít za Ježíšem. A nebo můžu, můžu vypadat úplně jako, tak, jak si všichni představují, že křesťan má vypadat, ale jít úplně jiným směrem, vnitřně být nastavený úplně jinak. Můžu vypadat zvenku v pořádku, ale vevnitř mi něco chybí. A tak, tak to je ta možná první otázka dneska. Jako kterým jdeme směrem? A teď k tomu uctívání. Tady myslím si, že tenhle ten příběh a tady tenhle ten pohled na něj nám ukazuje takové dvě věci, že, že, jsou dva takové pohledy na uctívání. Že jedna je ta otázka té šipky a nějakého vnitřního nastavení člověka, nějaké motivace, nějaké, když se bavíme o uctívání, tak to je součást toho. Jo? Kam směřuje moje šipka? Vnitřní nastavení člověka, motivace, duchovní život, vztah s Bohem, říkejte tomu, jak chcete. To, co se děje uvnitř nás, to, co určuje náš směr, a pak je, a pak je ten křížek. Že jo? Jak daleko je ten křížek od toho, od toho, středu? Což ale určuje ten náš vnější život. To určuje to, jakým způsobem ten život vypadá. Že jo? Jestli Ježíš říká, že ho máme následovat, tak jestli to děláme nebo ne. Jsou lidé, kteří jsou hodně, jako tím, jak žijou svůj život, jak vypadá jejich život, když se podíváte na jejich život, tak jsou hodně daleko od toho středu. A tak to prostě je. Vnější, ten vnitřní život určuje to, abychom nedopadli jako ten starší bratr že? Jo, v tom příběhu. Ten určuje ten náš směr. Ten vnější život určuje tu naši vzdálenost od toho středu. To, jestli náš život je podobný tomu, o čem Ježíš mluvil, anebo ne. A tam se bavíme o tom, abychom nedopadli jako ten mladší bratr, že, že půjdeme teda, jak to tam říkal hezky s těma děvkama, rozházet to dědictví. Tak to je ta vzdálenost. Čili to jsou dva rozměry, když se bavíme o uctívání, je nějaký náš vnitřní rozměr, to znamená vnitřní nastavení člověka, vnitřní život, a pak je ten vnější, to znamená to, jakým způsobem se skutečně chovám a co skutečně dělám nebo nedělám. To jsou dva rozměry. Já jsem se to pokusil schrnout do takové uh, hlavní myšlenky, že uctí, uctívání Boha se týká našeho vnitřního života, který určuje náš směr, tak našeho chování, které určuje naše vzdálenost od toho, co Ježíš učil. Takže pojďme se, po, pojďme se pobavit o těch dvou o těch dvou věcech. Ten Nejdřív o tom vnitřním životě, o tom vnitřním nastavení, o tom směru té šipky našeho života. E, myslím si, že, že to typické, o čem se tady, když, když se bavíme o, o tom vnitřním životě, když se bavíme o tom vnitřním duchovním životě, tak v církvi se tomu říkalo, nebo v, v některých křesťanských tradicích se tomu říká duchovní disciplíny. Že to je ten nástroj, jakým my jsme schopni směřovat tu svoji šipku. To je ten nástroj, jakým směřujeme to, kam jde náš život. Že jo? Ehm, my potřebujeme dělat ve svém životě věci, aby jsme udrželi správný směr. Tak to je. Když, když to nebudeme dělat, tak ho můžeme jednoduše ztratit. Ehm, my, my potřebujeme prostě mít nějaké věci, kterými směrujeme svůj život. A typicky to byly ty klasické věci, o kterých se v církvi mluví, které se v církvi dělají, jako je čtení Bible, že? Nebo nebo to, to, že známe Bibli. Jo? My žijeme v době, která na nás každý den, když si zapnete televizi, telefon, všechny věci, které jdou zapnout, tak si zapnete, tak na vás někdo mluví a říká vám, jakým způsobem máte žít. Předává vám nějaké hodnoty toho, co je správné, špatné, toho, jak funguje tento svět. Jo? A my potřebujeme ve svém životě najít způsob, jak, jak vyvážit tady tyhle ty všechny hlasy něčím jiným. Tím hlasem, který věříme, že přichází od Pána Boha, který máme v Bibli jak vyvážit všechny tyto, tyto, věci a jak mít alternativu k, tomu, k těm, k těm, všem věcem, které se na nás valí. A to je ten důvod, proč čteme Bibli, aby jsme měli tu alternativu, aby jsme, aby jsme, našli, aby, aby jsme věděli, že existuje i jiná možnost. A zase, jo, je to o tom, že jako, č, jo, ten způsob, jakým to člověk, jakým se tomuhle člověk vystavuje, nebo může vystavovat, je, jako těch způsobů je milion. Jako někdo má rád tu papíru Bibli a rád si ji čte, někdo ji rád poslouchá, někdo rád poslouchá podcasty, někdo rád čte knihy o Bibli, někdo rád dělá všechny tyhle ty věci. To je celkem jedno. Důležité je, jak se vystavit tomu, co je napsané v Bibli, aby to směřovalo náš život nějakým směrem. To je důležité. Jiné, jiná, taková disciplína, která je, a kterou možná někteří z vás děláte, ono se tomu moderně říká meditace, my jsme tomu říkali přemýšlení. Ale ta meditace to zní tak jakoby hezky. To není taková ta východní meditace, jak si sednete jo, a dáte si nohy za krk a přemýšlíte o ničem. To není tenhle ten způsob. To je způsob, kdy vy vezmete ty věci, které jsme četli v té Bibli a začneme o nich přemýšlet, co znamenají, jak pro tento svět, tak taky pro můj život. Tomu se říká meditace nebo přemýšlení. Pak je modlitba, že jo, další jako nástroj, který měníme svůj pohled na svět a sami na sebe, na pána Boha. Církev, jo, kdy to, to je zajímavé, že jo, když jsme viděli tu, tu posloupnost toho, jak se mění e, uctívání, že jo, v čase, tak dnešní tendence toho individualismu, ve kterém žijeme, je, že jsem to jenom já a bůh. Problém tohohle nastavení, které dneska je naprosto většinové, že, že můj, můj, duchovní život je moje osobní otázka, je, že my zároveň jsme schopni si strašně dobře lhát, jako každý z nás. A proto potřebujeme církev, proto potřebujeme další lidi kolem nás, kteří nám řeknou, hele, tohle je jako, to už je moc daleko. Tady už to je, tady už to je špatně. A jsou další ty duchovní disciplíny, jako tichopůst, jako spousta služba, spousta tady těch věcí, které člověk může dělat. A těma dle věcma my nastavujeme směr svého života. To, co tyhle ty věci nikdy neudělají, je, že by posunuli ten křížek jenom o kousek, o kousek blíž tomu středu. To se neděje tím, že čteme Bibli. Tím se neposunuje ten křížek k tomu středu. To je otázka a záležitost našeho životního stylu a našeho chování, našeho vnějšího života. Je to jako s autem, že máte jako volant jo? a ty duchovní disciplíny jsou volant. Tím určujete směr, kterým se pojede. Problém je, že můžete sedět v garáži a točit volantem jakoby, a to auto se nikam jako nepohne. Že jo? Pak potřebujete šlápnout občas na plyn, aby se to auto jako rozjelo a někam, někam se posunulo. A tohle to jsou konkrétní rozhodnutí, konkrétní chování, které, jako, který, konkrétní způsob života, kterým žijeme. Tím se stáváme podobnější tomu, jak si Bůh představoval život člověka. Našimi rozhodnutíma, naším chováním. A zase, jsou to naprosto běžné věci, které potom děláme. Znamená to to, jak nakládáme s časem a s penězi. To jsou, naše, to jsou naše zdroje, které máme ve svém životě, náš čas, naše peníze. A ta otázka možná pro nás největší je, jestli ty zdroje spotřebováváme jenom sami pro sebe, anebo je spotřebováváme taky pro někoho jiného. My máme každý z nás nějaké zdroje. A teď je otázka, co s nimi děláme. Spotřebováme je jenom sami na sebe, anebo i na někoho jiného. A to jsou konkrétní věci, že jo? co děláme ve středu odpoledne, jo? za co utrácíme peníze. Jenom sami za sebe nebo za něco jiného. Jak se chováme k lidem, že jo? ať je to rodina, přátelé, sousedé, spolužáci. Protože pamatujete, že Ježíš říká, že součást toho přikázání největšího je, že máme milovat lidi kolem sebe. To je to, co, jako, to je to, jak si Bůh představuje člověka. A když to děláme, tak se mu stáváme víc podobnými. To znamená, že se blížíme k tomu středu. Jedna z největších výzev v Bibli, si myslím, je, jak se postavit třeba ke skutečně chudým lidem. K těm, kteří skutečně nic nemají. A já tahle výzva se táhne starým zákonem novým, je to tam zmíněné víckrát než spousta jiných jako věcí, které jsou pro nás strašně důležité. A je, je úžasné vidět třeba ten poslední rok, jo, kdy si myslím, na Majáku historicky se, se vybralo úplně nejvíc peněz na pomoc potřebným lidem. Asi spočítáme nějaké peníze, které tím prošly, ale nikdy se nespočítají ty tisíce hodin, které do toho lidé jako dali. Jo. A je to super, ale je to úžasné. Moje otázka je, jestli třeba věc, o které přemýšlím, jestli i mladá generace, která tu dnes je, tak převezme tady tohleto a bude to taky nějakým znakem jejich do budoucna. A mohli by se pokračovat v tom, co to, všechno, co, co to všechno znamená v těch věcech, které najdeme v Bibli. Ale tohle jsou věci, které z nás skutečně dělají lidi, kteří jsou víc podobní tomu, jak si Bůh představuje život člověka. Jo? My někdy jsme to zaměnili. My jsme řekli, že to, že to, že si čteme tu Bibli a že se modlíme, tak nás nějakým způsobem přibližuje. Ale jako nikoho nepřekvapí, když mu řeknu, že jsem si četl Bibli ráno. Každého překvapí, když mu pomůžu, když je to potřeba. To je to, na čem to lidé skutečně uvidí, že je s naším životem něco jiného. Je to jako máte a v autě máte volant a máte plyn. Volantem točíte, abyste věděli, abyste jeli správným směrem a na plyn šlapete, abyste se blížili k tomu cíli, který máte. A my potřebujeme obojí ve svém životě. Potřebujeme ten vnitřní život a potřebujeme ten vnější život. Bez toho to naše uctívání není úplné. A různí lidé mají různé tendence. I mezi náma. Každý z nás, každému z nás je něco blížší. Jsou lidé, kteří mají víc zaměření právě na ten vnitřní život a říkají, no ale to přece není o těch pravidlech a o tom, co dělám jako křesťan. E, jo, není to o tom důrazu na ten výkon, jako jo, to nemůžeme prostě. To je o tom vnitřním životě, to, se modlíme, a si čteme tu Bibli, jestli známe všech tady těch věcech. Jo? Což je jako, to je důležité, že? ale je to, potom je to jako, když sedíte v autě a točíte volantem v garáži. A pak jsou samozřejmě lidé, kteří říkají, ale ty, ty duchovní věci, mě to nikdy moc nešlo, hlavně, hlavně, že něco děláme, hlavně, že ten život nějak vypadá. Jo? Vy se furt modlíte a nic toho není nakonec, že? jako, pojďme něco dě hlavně, že se něco děje. A pak je to jako, že strašně jednoduše se může stát, že jedete autem a nemáte volant, ale jako šlapete hodně na plyn. Jo? Proto potřebujeme obojí. Potřebujeme tu vyváženost v tom, že. Potřebujeme správný směr a zároveň nějakým způsobem něco dělat. Čili uctívání Boha se týká našeho vnitřního života, který určuje náš směr, to je ten volant, a pak našeho chování, které určuje naši vzdálenost od toho, co učil Ježíš. To je ten plyn, nebo to, jak se hýbeme nebo nehýbeme. Tak, takže to je, to je ono. A na závěr dvě otázky pro vás, které můžete o kterých můžete přemýšlet, můžete někde diskutovat, pokud budete mít prostor třeba na skupině nebo někde. Jakým způsobem směruju svůj život? To znamená, co jsou ty věci, které dělám ve svém životě, které jsem si řekl, že, že udržuju ten správný směr. Že co je ten volant, který mám ve svém životě? A to je skutečně těch možností jako milion. Jo? je dobré si je nějak definovat a říct si, já dělám tyto věci, já prostě ráno stanu, čtu Bibli, pak se modlím, pak jdu do práce, nebo já to dělám večer, nebo já, když jdu do práce, tak si pustím podcast, nebo si pustím Bibli. Jako to je celkem jedno, jak to děláte, ale jaké jsou ty věci, které jsme si definovali pro sebe, že chceme dělat? A pak je ta druhá otázka, či to je ta otázka k tomu směru, a pak je ta druhá otázka, jaké konkrétní kroky chci udělat, aby se můj život podobal tomu Ježíšovu vzoru, čili jaký jako kde musím šlápnout na ten plyn a vyrazit, aby to nezůstalo jenom u toho, že točím volantem v garáži. Co jsou ty konkrétní věci? A tady ty dvě věci, když se spojí a když jsou v nějaké rovnováze, tak, tak, tak tvoří to uctívání. To, o čem Pavel mluví, že ten náš životní styl, to, to, jak skutečně žijeme, tak ukazuje lidem na to, jaký je Bůh. To je ten cíl toho uctívání, aby, aby, aby jsme oslavili Boha. Ale nejenom tím, že zpíváme, nejenom tím, že zvedáme ruce, ale tím, jak žijeme. Aby když lidé vidí náš život, tak si řekli, tohle je člověk, který je něčím zajímavý. A to, či, oni to možná neumí pojmenovat, obzvlášť, když jsou třeba nekřesťané. Ale to, čím je zajímavý, je, že ten jeho život odráží něco z toho, jak si Bůh představoval život člověka. Pane Ježíši, děkujeme za to, že si můžeme připomenout příběh, který si povídal že jsi nám chtěl ukázat to, jak moc ti na nás záleží, že ať jsme jakýkoliv, tak ty nás přijímáš. A zároveň, že to, když pro tebe žijeme, tak to něco znamená. Že to není jenom nějaká prázdná fráze, kterou si každý může vyložit podle sebe, tak jak se mu to zrovna hodí, ale že si pod tím něco, něco představuješ. Tak tě chci prosit za nás, aby jsme našli ty způsoby, jak žít ten svůj vnitřní život, aby naše životy nebyly prázdné vevnitř. Ale zároveň, abychom nezůstali jenom u toho, aby jsme byli těmi lidmi, kteří skutečně nějak naplňují věci, o kterých jsi mluvil. Jejich život se skutečně podobá tomu, o čem ty jsi mluvil. Amen.